I am back. Tak to bylo včerejší prohlášení, který napsal Mr. Brexit, Nigel Farage. Je zpátky v politice a pomůže Británii, stejně jako ji vyvedl z Evropské unie, tak jí pomůže, nebo chce vrátit zpátky pravicově konzervativní politiku, což je teda job dost složitý. Protože pravicově konzervativní politika je na tom špatně dlouhodobě. A teď se podíváme na něco dalšího. Rozhodla jsem se dneska mluvit o volbách do Evropského parlamentu. Tady, jak vidíte, asi všichni víte, je za mnou zastoupení Evropské komise v Česku, tady v Praze. To je vtipný, tak jak jsem se připravovala na natáčení, tak tady někdo odložil takhle jídlo do koše. Teda. Takže zdá se, že peněz je dost, plýtvat se může, takže zatím má Evropská unie plné kapsy. Sice žijeme na dluh, ale kdo by to počítal? Tak, pojďme se bavit o bitvě o Británii, o Brexitu a o těchto pravděpodobně posledních volbách, posledních demokratických volbách do Evropského parlamentu. Když byste se podivovali, tak tohle to není zbytek bitvy o Británii, ale je to o... Prostě jsem se praštila. Nechtějte vědět, jak jsem nešikovná. Ale řekla jsem si nejdřív, že si vezmu svetr, ale pak jsem si řekla, že to nechám, ať je to takový, protože to ukazuje tu bitvu. Bitvu, která se odehrává. Bitvu možná brzo i o jídlo a o další nedostatky, které budou asi všude. Tak jo, pojďme trošku mimo, aby si nemysleli, že mám něco proti téhleté kanceláři. Protože to já nemám. Jsem zvědavá, co tam potom nastihujou, až už nebude co zastupovat. Tak, co mě zaujalo je, že jsem nějak jakoby vlastně si uvědomila, že není moc vlajek Evropské unie po Praze, což mě docela zarazilo, protože na to, jak je vlastně v Praze, byste řekli, že je koncentrovaný hodně lidí, kteří přece zbožňují, milují Evropskou unii, tak bych čekala víc evropských vlajek a ono není. Skoro mám pocit, že se Praha začíná podobat Londýnu před Brexitem v počtu vlajek, protože já si vzpomínám, že když jsem přijela do Británie, tak jsem si říkala, vždyť k čemu vlastně jim ta Evropská unie je. Oni neberou peníze jako my, že jo. Nedělají prostě lůzry. Tady pacička, dejte mi penízky. Aby jsme poté zjistili, že nám sice jednou pacičkou peníze dávají a pak nám daleko z kapsy vytahují víc, že jo. Ale to už je jiná a zase jiným způsobem, že jo, některé zásadní země Evropské unie, takže to ještě jako jiný nástroj. Ale pojďme se podívat na to, jak co a jak se teďko vlastně děje. Já se snažím rozkoukat teďko v Česku, jak víte, tak si dělám vždycky průběžně názory. Taky si myslím, že pro nás Čechy, kteří žijeme v zahraničí, není problém přijet k volbám, takže korespondenční volba je úplně k ničemu. Jak víme? Naopak je to z hlediska ústavy České republiky porušení demokracie, respektive porušení ústavy, pardon. Zase na druhou stranu, pokud máme demokracii, máme ústavu, která něco deklaruje, tak porušení ústavy znamená i porušení demokracie. Ale kdo by se s těmahle drobnostma báral? Fakt jako. Dokonce snad ani dokonce v té zastoupení Evropské komise není moc jako vlajek Evropské unie. To je trochu škoda, je to hrozně chybí. Ta ruda překrytá tou modrou s těma hvězdičkama. Vždycky přemýšlím, kam schovali ty kladívka a srpy. No. Musím říct, že ten boj, proto jsem si nechala tu modřinu, že ten boj, který tady je, je docela zajímavý. Není to samozřejmě jako boj o Brexit, ale je vidět, už je hodně vidět ten rozdíl. Minulé, předminulé volby do Evropského parlamentu, teda jsem poslední volby Evropského parlamentu, jsem byla v Británii a užívala jsem si to, protože Brexit Party vzala bank. Absolutně, oni totálně vyřídili konzervativce, což hodlají udělat i teď. A mě jenom, co se týče Česka, tak vždycky ty volby do Evropského parlamentu byly takové, že většina lidí tam moc jako nešla, šli jsme tam, tehdy jsem patřila k té skupině jenom my, slavní eurovujeři, kteří si říkali bez Evropské unie, ani ránu či krok. No, aby jsme poté zjistili, že ono bude lepší kráčet bez té Evropské unie a Británie je toho důkazem. Není to snadné,
ale jde to. Co Brexit? Takže, co Brexit, co Chexit? Byla jsem docela ráda. Vlastně jsem ráda za to, co vidím. Protože najednou vidím opravdu boj. A to boj najednou od lidí, kteří jsou euroskeptičtí, kteří dřív euroskeptičtími nebyli. A najednou se chystají k těm volbám do Evropského parlamentu a chtějí volit euroskeptické strany. A je zajímavé, jak se vynořilo hodně euroskeptických kandidátů. A juj, teďko budu na sluníčku, nic neuvidím. Tak se budu muset asi otočit, abych viděla. Takže vynořilo se strašně moc euroskeptických kandidátů, což by nebyl podiv, akorát je zvláštní, že se rozplizli do mnoha stran. Dobrý, to teďko nebudu asi úplně hodnotit, já myslím, že to zhodnotím spíš asi po volbách. Co je ale zajímavé, že se vykupilo hodně euroskeptických voličů, kteří normálně dřív zůstávali doma, řekli se, no ať si do té Evropské unie jako zvolí, stejně nás to nezajímá, dělá to akorát neplechu. Teď si najednou lidé uvědomují, že musí volit. Taková situace, jaká je v Česku, předtím vlastně v Česku nebyla, v Česku se brali ty volby jako nějaké nutné zlo, něco, co si prostě odbudeme, před těmi 5 lety. A teďko najednou vidím takovou malou bitvu o Brexit. Jasně, všichni takový ty nadšenci evropský, ano, to se čekalo. Teďko ta pětikolka, ty jakože eurooptimistické strany, budeme jim říkat slušně, bojují teď o těch svých pár liberálních voličů, kteří jim zbyli, a snaží se aspoň něco na nich nasbírat. No a velká část těch více či méně euroskeptických voličů od těch, jako, co si myslí, že to jde ještě zreformovat, co už ne, tak ti teďko najednou, vlastně najednou je o tom ta řeč, a najednou bych řekla, že většina té společnosti je takhle naštvaná. Teď je otázka, kolik z těch naštvaných lidí přijde do opravdy k volbám a kolik i takzvaně těch eurooptimistů přijde k volbám, takže to bude zajímavé. Já si myslím si, že účast bude větší, než bývala v minulosti. Já myslím, že nějaký 40-45% klidně může být, možná bych si i troufla říct i 50%. Protože Evropská unie udělala jeden problém, ona sáhla lidem na jejich autíčka. A já teďko, jak jsem v Praze, tak zjišťuju, že opravdu majitelé aut, což je velká část společnosti, řekneme si to na rovinu, jsou hodně naštvaný a budou volit úplně kohokoliv, kdo bude proti Green Dealu. Což je docela zajímavé, protože já jsem třeba v Praze, jsem čekala, že ta situace bude trošku jiná, než třeba v dalších městech mimo. Ale zdá se, že ne. Zdá se, že je to docela, že to bude divoké. Nebudu teď hodnotit, protože já nechci úplně v tuhle chvíli ze svého hlediska upřednostňovat kandidáty, když si myslím, že asi jednu věc asi udělám, ale teď ne. Takže takovou malou bitvu o Brexit, v úzovkách Chexit, i když si nemyslím, že ve hře je vlastně moc Chexit doopravdy, to vidím. Vidím tady to angažování lidí, které jsem předtím vůči Evropské unii nebo věcem veřejným dřív neviděla. A ono se to vlastně postupně stalo během pandemie, válečných konfliktů. Teď máme vlastně 2 takové zásadní, ono jich je víc, ale my řešíme jen 2, jako společensky a mediálně. Tak je vidět, že lidé se už začali a zvykli, vlastně se také zapojují aktivně do té demokracie. Ne tolik jako v Británii, ale už tam je vidět ten posun. Což je docela pro mě zajímavé to pozorovat. No, v každém případě, pojďme se tedy vrátit do Británie, která teďko ty volby nemá. Poprvé jsou bez voleb do Evropského parlamentu. Ovšem, aby to nebyly Britové, aby jim to nebylo líto. Tak 4. července, jak už jsem vám říkala, vyhlásili volby. A to volby prostě do parlamentu. Ano, Rishi Sunak, britský premiér, říkal, nebudeme vyhlašovat, budeme až ve druhé polovině roku. No, a samozřejmě se v podstatě víceméně bralo za to, že se vyhlásí buď až na přelomu listopadu, prosince, nejzazší termín, aby si Rishi udržel dlouho vládu, protože prostě bylo jasné, že se ji neudrží. Protože konzervativci bohužel podělali, co mohli, bohužel podělali celý Brexit. To je prostě fakt. No a Rishi prostě ví, že by to nezvládl a věděl, že po teď nedávných komunálních volbách, které byly bajvočko vlastně už měsíc to bude, tak on věděl, že musí dát hlavu na špalek, že musí rezignovat, protože konzervativci přišli o tolik volebních obvodů, to byl takový masakr, takový sešup, že ty lidi prostě vystavili účet. To tam nebylo možné i v historii prostě politiků a tak, aby Británii, aby prostě nerezignoval. A on si, on
se rozhodl udělat dvě věci. On mohl buď rezignovat, mohl tam pustit buď Penny Mordo, nebo Suelo Braveman. Se Suelo Braveman by ještě konzervativci nějaký posty ještě možná uhájili, mohli by ještě něco udělat. Ale ne, za ten půl rok. Ne. Ty zastavit ty utíkající lidi, co jim utíkají do Reform Party, Nigel Farage, a nebo dokonce i do Labour Party, která se stává catch-all něco, jak je tady ANO. Tak to všechno vlastně Rishi Sunak nechal, tohle mohl udělat, mohl položit svoji hlavu na špalek. Ale on udělal druhou možnost, on položil na špalek celý konzervativce. Takže bylo jasný, že ta strana půjde do háje, protože oni ty volby tak, oni už nestihnou nic zachránit. Sice teďko za nejabsurdnější je, že já jsem přijela z Británie, kde zuří šílená kampaň o voliče, že jo, teďko. A tady taky, akorát jinám pokaždé. A do tohohle najednou včera ukončil diskuze a musím říct, že mě to vlastně šokovalo, milé. Já jsem měla hroznou radost, ale fakt, když jsem viděla Impact, prostě o té Nigel Farage, je zpátky a vlastně je to neuvěřitelné, já jsem tomu nevěřila. Co se stalo, proč říkám I'm back? Prostě náš Farage se rozhodl, že se vrátí do čela Reform Party, což je vlastně bývalá Brexit Party. Ta, která právě před 5 lety, zhruba touhle dobou, zhruba trošičku dřív, vyhrála volby a dost oni tenkrát přešli strašně slavně do Evropského parlamentu. Tam jim dělali dusno těm pologramotným inteligentům Bruselu, protože tam se posílají většinou takový ty odpadlíci, co už to jim nikde jinde nezvládají. My tady vidíme na Danuši tu hloupou kandidátku, co dostala titul profesorky, protože napsala nějaké články do nějakých úplně odpadkových časopisů, které si tu zaplatila. Co na to říct, no to je jiná věc, do toho se nebudu montovat. Takže ty blbečky, co posíláme do Bruselu, aby tam dělali tu jakože elitu dementů, tak jim šli jaksi, prostě jim tam chvíli nadávali, dokud Británie nevypadla z Unie, takže to byla docela zábava. Normálně motorka najela na to auto, tamto auto. Ježišmarja, teď tady snad zastaví provoz, ne? Jsem tady na rohu Vodičkovi a Lazarský. No výborně, teď to budou řešit, tak si natočíme kluky ušatý, ať máte nějaký zábavný video za mnou. Když už jsem takhle v akci, když už mluvíme o tom Green Dealu. No, ty zastavili tramvaj, to budou mít lidi radost. Tak jo. No, videa už se hnuli, tak to nějak dořešili. Takže je to taky divoký. Ne, Praha je krásně klidná proti Londýnu, to zbožňuju. Takže krásný vítězství Brexit Party před 5 lety. A Nigel Farage, co je fascinující, že to zrovna vyšlo opravdu, ale to se dost těžko dalo naplánovat, jo. Protože Rishi Sunak se fakt strašně snažil, aby nemusel ty volby vyhlásit. A fakt to vyšlo takhle. A tohle je vlastně víceméně poslední možnost, kdy oni už musí podat ty kandidátky, že jo. Protože volby budou v podstatě za měsíc. Takže těsně předtím, než se musí podat kandidátky se jmény, tak Nigel Farage řekl, že bude v čele kandidátky Reform UK. Tak. A abyste viděli, tohle je, oč jde, Contract with the People, kontrakt s lidmi. To je brožurka, pardon, ona je už trošku taková vyřízená, protože oni ji rozdávali 31. ledna 2020. To byla úžasná noc, kdy Británie odcházela z Unie, to bylo tak skvělý. Zopakujeme si, že kousek ode mě je zastoupení Evropské komise v Česku tady. Tam na opačné straně, než se tady sráží ty motorky, než najíždí motorky na auto. A tady je v podstatě program, který ta strana měla. Teď se, protože je trošku blbý, aby se jmenovala ta strana Brexit Party, tak se po Brexitu jaksi přejmenovali na Reform UK. Tady strana prostě, která hodlá reformovat. Oni chtějí dělat reformy. A chtějí, tady vlastně mají, je to takový malý sešitek, ale je tam napsány reformy. Od reformy sněmovny lordů, oni chtějí prostě reformovat, nechtějí, aby lordi seděli prostě ve sněmovně tak, jak sedí, jako třeba David Cameron, nebo ten darebák Tony Blair, který má na rukou krev z Iráku, to jsou ty zločinci, který prostě, a královna mu dala titul, jo, to jsou ty prostě
co milují, když se lidi zabíjejí někde ve válečných konfliktech. Fuj. A ten dostal od královny titul. Takže oni chtějí, aby tohle se neopakovalo, aby do sněmovny lordů si zvolili ty lidi. Protože David Cameron ani Tony Blair by se tam nedostali. Takovýhle darebáky by tam nechtěli. Respektive David Cameron je trochu menší darebák než Tony Blair. A neříkám to, protože je modrej a tam, no oni jsou oba oranžoví. Takže, takováhle knížečka. A kromě tohohle je tam prostě řada věcí, jo, od vzdělávání, reformy, prostě všechno. Mimochodem je tam vlastně velká revize korespondenční voleb. A to z toho důvodu, protože hodně hlasů proti Brexitu tenkrát přišlo od Britů žijící v zahraničí. Takže oni chtěli taky zrušit korespondenční volbu. Čili kdyby se tam dostali, takže korespondenční volba je tady tato. Takže tohle je můj prosím artefakt. V podstatě vlastně oni v tom pokračují, trošku to upgradeovali. Tohle je kontrakt s lidmi. Myslím si, že to je velmi hezky napsaný, kontrakt s lidmi. Tak, není to teda tmavě modrá, je to bledě modrá, ale asi je prostě dneska doba, kdy ta modrá konzervativní se musí změnit na bledě modrou. Což je asi vidět i v Česku, protože ODSka v Česku už taky umřela, ta už neexistuje. A spolu umře za chvíli. Takže v Česku je taky nutný vlastně udělat nějakou reformu. Jsem zvědavá, kdo a jak si ji skutečně z těch pravicových stran chopí a jak to všechno bude pokračovat. Ale to má ještě dlouhý vývin v Česku a tady asi taky. Reform UK má v tuhle chvíli nějakých 14, 15, 16 takovýhle rozptyl preferencí. Podle průzkumu a konzervativci zhruba 20%. Podle průzkumu s Nigelem Farage můžou získat dalších 10%, to znamená, že by, a samozřejmě od konzervativců, takže by, víte, co by se totiž stalo? Samozřejmě, vy co říkáte, stejně se nic nestane, stejně Labour Party, ta středolevice dneska už catch-all party s Keirem Starmerem, má v podstatě skoro 50%, bajvočko, 45 až 50. Je jasný, že budou vládnout. Ano, Reform UK se může podařit sebrat jim zase zpátky nějaký ty konzervativní voliči, co tam utekli, co jsou naštvaný na Rishiho Sunaka. A celou stranu, protože on už to jenom doklepl, jo? On zase přišel už do jako docela slušného svinčíku, to je taky nutný říct. Aby jsme nebyli vůči němu nespravedliví. Takže jim se může podařit, bajvočko, mít nějakých 25%, možná vlastně tím pádem dokonce víc, protože by se to... Co by se stalo? A možná se to teda opravdu reálně stane. Labour Party, Keir Starmer, myslím si, že to je asi opravdu už jasný, ty budou pravděpodobně víc Británii, čili Británie bude teď středolevicová. To si myslím, že ano. Ale co by se stalo, by bylo to, že konzervativci by přišli, a Británie je to velmi důležitá pozice, opoziční strana a lídr opozice. A najednou by to nebyl ten konzervativec a ta konzervativní strana. Oni by se pošoupli v podstatě na úroveň liberální demokraty, který jsou vždycky jenom nějakým kolečním partnerem. A ty víc jak 100 let vládnoucí tradiční storyové a konzervativci by prostě skončili v podstatě v úvozovkách, oslabili. A lídrem opozice, a já si myslím, že se to stane, bude Nigel Farage a Reform UK. A víte, co je na tom fascinující? Že změnilo by to dějiny Británie, novodobé a současnost. A to hlavně v tom, že prostě by byl konec jedné velké strany. Oni by je nahradili. Ta bledě modrá doslova nahradí tmavě modrou. A to by bylo opravdu fatální. Že oni vlastně chtějí opravdu dělat ty velké reformy. Do jaký míry se jim to podaří, to je otázkou. Zase bych brala celou tu brožurku, co jsem vám ukazovala, bych brala tak na půl. Můžete se podívat i reformuk.co.uk. Ale to je jedno. Já vám to tam když tak někam dám pod video, jestli budete chtít, nebo si to vyhledejte na jejich program. Oni ho mají upgradeovaný samozřejmě, protože za ty 4 roky jakoby se toho hodně změnilo. To je jasný. A já bych řekla, teď, když je tam Nigel Farage zpátky, já si myslím, že on to dá. Já si myslím, že je konec konzervativců. Ještě včera ráno bych vám řekla, že bohužel asi ne, že to asi nějak jako šudlaj v těsným závěsu, ale teď si myslím, že je to konec. A co si myslím dál, že se stane? Myslím si, že ta catch-all party s Keirem Starmerem nebude moc fungovat. Oni když 4 roky budou vládnout. Ale myslím si, že už teď jsou naštvaný levicoví, ty skutečně levicoví voliči, který už prchají do Independent, Workers Party, už se tam formují jiný vůdci levicoví a myslím si, že ta levice mu postupně. A on je hlavně velmi takový alivistický typ, že to tam bude šudlat. Jo? Je to takový trošku rozhodnější Petr Fiala,
ale jakoby na levicový, pravicovou straně, spíš liberál. Spíš by mohl být liberální demokrat, bych řekla do něj, než jako pro Labour Party. Myslím si, že tam bude nespokojenost, že ta strana nakonec oslabí a nakonec opravdu se může pak stát, že bude vzestup té skutečné levice a vzestup Reform UK. Takže si myslím, že za 4 roky může být Nigel Farage premiérem, ale teď ne. Ale bude zpátky, už je zpátky a to je skvělé. Takže jako s tými série, ze kterých teďko to všechno takhle vypadá, tak něco pozitivního. Jo, a proč jsem řekla, že si myslím, že to jsou poslední demokratické volby do Evropského parlamentu ze 2 důvodů. Za prvé, nevěřím, že Evropská unie se svým hospodařením, plejtváním a tím, co dělá ta rozkodrcená, hnusná, zlá ženská, nemyslím teď Ursula von der Leyen, ale myslím Christine Lagarde, což je šéfka centrální Evropské banky. A ona moc dobře ví, že všechny ty bondy, všechny ty dluhopisy těm z jižním zemím už prostě nikdo nezaplatí. A že to jednoho dne krachne, oni jenom neví kdy. Oni krachnou jako Sovětský svaz. A já si myslím, že do těch 5 let se to stane. Čili si myslím, jasně v pohodě, ničeho se nebojte, Čexit nebude, my odejdeme jako poslední, stejně jako jsme odešli, jako když byl Sovětský svaz a ten levicový blok. Tak jsme odešli a my odejdeme prostě taky až potom. To se nebojte, my jsme Češi, my si vždycky všude počkáme na rozpad, takže to se nebojme. Ale, takže asi tak, to je jedna varianta. A druhá varianta je, že Evropská unie zůstane, ale protože nabrala ten trend k tomu superstátu, těmu utahování těch šroubů, ty politruci tam mají čím dál větší váhu, tak si myslím, že prostě a jednoduše se stane to, že prostě ty volby už budou míň svobodný, v podstatě to bude o tom, jak to se volilo za komunistu. Prostě všichni zvolili komunisty, oni měli 90%, a kdo ne, tak se u něj udělá čárka. Teď budeme mít ty korespondenční volby, všude se bude vidět, jak kdo hlasuje. Mimochodem v Británii, když tam házíte, tak já to taky házím, taky dostanu unikátní číslo, oni si to naskynuju s mojí občankou. Oni se sice tváří, že to pak nespojí, ale já si myslím, že jo. A to jsem volila osobně. Jo. Takže tak. Jo. Jsem Češka žijící v zahraničí, osobně jsem přijala sem na volby a protože si myslím, že jsou to poslední demokratické volby v Evropské unii, tak jsem se rozhodla, že se jich zúčastním. A už vím, koho budu volit. Lehoulinky upgrade, zůstávám samozřejmě napravo, ale už se nemůžu dočkat. Tak jo, tak se mějte hezky. To je takové moje malé, takový můj malý upgrade. A já teď jdu konečně na sluníčko. Tak mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna, ale vlastně z Prahy. A šťastnou ruku do evropských voleb. Ne, já vám ještě do té doby něco pěkného nahraju.